Slunečná první zářijová sobota přímo lákala k degustacím burčáku v Modrých horách. Organizátoři doporučili dvě trasy, jedna byla pěší a druhá cyklotrasa. Návštěvníci putování tak měli možnost zavítat do různých vinařských obcí, jako jsou Velké Pavlovice, Vrbice, Kobylí, Bořetice nebo Němčičky, a k dispozici měli hned 18 stanovišť. Start a cíl byl již tradičně ve Velkých Pavlovicích. O jakou akci šlo a jaký byl její program? Dneska probíhá 14. ročník putování za burčákem po Modrých horách. A co se týče programu, tak ten můžete vidět za námi, nevím, jestli bude slyšet v televizi, tak tady máme cymbálovou muziku Lašár. Samozřejmě v rámci toho programu lidé dostali startovní balíček. Obsahem startovního balíčku byla sklenička, držák na skleničku, pak samozřejmě mapka slosovatelná a také potom stovkový kupon a dále i kupon na degustaci. Tady vlastně máme stánek z 30 vín Modrých hor. Vlastně to nejlepší, co vinaři jakoby vyrobili, tak tady máme jako prezentaci nějakých 270 vzorků, takže lidé až projedou 18 vlastně stanovišť jsme pro letošek jakoby si dali, tak až projedou 5 obcí, vlastně Bořetice, Němčičky, Vrbice, Kobylí a Velké Pavlovice. Zde se vlastně nacházíme na Sokolovině, je to start i cíl a lidé vlastně jak sem přijíždí, tak dávají mapky, které se potom budou dále slosovány nebo budou slosovány za nějaké hodnotné ceny, které nám poskytly právě ty stanoviště, jenž můžou lidé v rámci toho putování za burčákem navštívit. Kdo je organizátorem akce? Organizátorem jsem já, ještě s kolegou vlastně to pořádáme v rámci nebo pod mikrogrid Modré hory, což je vlastně sdružení těchto 5 obcí, které jsem už dříve zmínil. Jak sdružení podporuje ještě vinaře? Sdružení podporuje vinaře tím, že máme webový portál ve stylu takového lifestyleového magazínu, kde vlastně každé vinařství v rámci mikrogridu má vizitku, kterou můžou navštívit lidé. Co se týče návštěvnosti tohoto webu, tak je nějakých 700 tisíc lidí za rok, což si myslím, že je hodně. A vlastně vinařství, ubytovatelé i gastrozařízení se můžou prezentovat na tomto webu a tím pádem vlastně lidé můžou objevit, ať už v rámci toho putování, nebo zde pořádáme jiné akce v rámci nějaké marketingové kampaně nebo propagace zdejšího mikroregionu. Jak jste spokojen s letošní účastí? Letošní ročník je super v tom, že po covidu jsme se báli malé návštěvnosti, ale máme podobnou návštěvnost, jak loni, možná ještě vyšší. Počasí nám vyšlo, že nám neprší, jako i loni nepršelo naštěstí, takže máme v tomto ohledu štěstí a lidé jsou spokojení, baví se, myslím si, že už byly dlouhé lockdowny, takže si rádi šlápli do pedálu a projeli se po našem krásném prostředí, co tady máme. Jedním z výrazných vinařství ve Velkých Pavlovicích je rodinné vinařství pana Laciny. Rodina Lacinů má tu čest, že vlastní jeden z nejstarších dochovaných historických sklepů na Jižní Moravě. Jakou specialitu jste připravil na dnešní den? No, my jsme se od minulého pátku stali členem sítě zemědělských muzeí České republiky. Takže to, co máme bývalo připraveno dole, tak je vlastně interaktivní zážitková prohlídka tohoto sklepa, jakožto vinařské památky. Takže to, co vlastně tady návštěvníky čeká, tak jsou mluvící sudy. Je tady takovej rébus vůní, kdy poznáváte vůně, které jsou ve vínech. Setkáte se s habánem, který má představovat Paolo Schumachera, který sem přišel roku 1545 do našeho sklepa. Jsou tady laserový projektory, jsou tady nějaký projekce, jsou to zábavné věci jak pro děti, tak i pro dospělé, takže pro alkoholiky i nealkoholiky a si myslím, že pro všechny. A to vše je spojené i s degustací? Ano, je to takový antré vlastně do řízené degustace. Přesně tak. Kterého vašeho vína se nejvíc ceníte? Určitě Neuburského. Je to taková naše vlajková loď a to, co já na Neuburku mám rád, je taková ta typická mandlička, takový ten oříšek, který máte ve vůni a odlišuje ho vlastně od těch ostatních vín, takže určitě Neuburk, za mě Neuburk. Měli jsme možnost ochutnat i něco z Meruněk, co byste k tomu řekl? Meruňky, to, že neobjevujeme Ameriku, to, co umíme provést hroznou na podzim, to stejný provedeme Meruňce v červenci. Takže vlastně vylusujeme meruňkovou šťávu, což je asi ta největší kumšt, ale v momentu, kdy to máte, tak už je to de facto vinifikace bílých vín a to už jako vinaři známe. Takže neubíjeme Ameriku, nepřidáváme nic, to, co jste pili, tak v tom není mililitr vody, v tom není hrozen a je to jenom meruňka od rudy Velkopavlovická. Jak hodnotíte ročník 2020? 2020 byl to ročník, který byl samozřejmě
ročník vyšších kyselin, nižšího pH, což bylo super z hlediska potom jako nějaké fermentace a méně problémů v tomto procesu. A cukr na to z průměru zhruba tak jako někde na té spodní hranici toho pozdního sběru. Takový akorát tak na výrobu suchých prostě vín svěžích. A zároveň to byl ročník, který měl velmi příjemný aroma u některých odrůd, takže já ho hodnotím jako určitě velmi pěkný. Tak jak to vypadalo jako špatně, tak se to nakonec vyvrbilo jako, že to bude pěkný ročník a taky, že to nakonec byl. Jako zástupce těch mladších vinařství jsme vybrali vinařství Barak Wine Gallery a vyspovídali jsme jejich vinou vílu. Po kolikáté se akce účastníte? No, tak naše vinařství, protože je mladé, tak se účastní třetí ročník. Co můžete lidem nabídnout? Tak vedle výborného burčáku, který máme úplně čerstvý dnes, máme žlutý burčák a máme růžový burčák, tak nabízíme i domácí dezerty, výborné cheesecakey, dortíky, tiramisu, takže u nás se určitě přijdou milovníci sladkého na své. Jak se vám spolupracuje s Modrýma horama? Tak my jsme členové spolku VOC Modré hory, takže ta spolupráce je určitě výborná a dnes jsme nadšení z návštěvnosti akce. Jak spolek podporuje tady tu akci? Tak spolek podporuje tuto akci tak tím, že ji vlastně celou organizuje. My jsme jedno z razítkovacích míst a vlastně spolek se o všechno postaral, kromě burčáku a razítka musíme dávat my. Víno, historii, gastronomii, slunce, krásnou přírodu a dobrou zábavu, to vše nabízí Modré hory. A na jaké další akce se mohou návštěvníci těšit? Další akci v rámci Modrých hor je jako ples, takže to je až v zimě. To nevíme, jestli proběhne nebo ne, uvidíme, jaká bude situace. Ale samozřejmě další akce v rámci toho, co pořádají Modré hory jako mikroregion. Kromě toho plesu je potom 30 dní Modrých hor, které bývá v květnu a je součástí putování krajem André a vlastně téma je Modré hory. Takže tam potom ty lidé v květnu roku 2022 můžou okoštovat zase top vína vlastně mikroregion. A ještě si u toho jako našlapat na kole. Na závěr jsem chtěl pozvat všechny lidé, kteří uvidí tuto reportáž, aby navštívili mikroregion Modré hory, jelikož tady máme spoustu akcí, vinaři mají spoustu vína, protože díky tomu, že byl covid a nebyly degustace, nebyly svatby, nebyly firmní večírky, tak mají opravdu co nabídnout, jsou to špičková vína a já si myslím, že kdo jednou navštívil Modré hory, tak chce znovu, takže vás tímto pozývám, přijďte nás navštívit a uvidíte, že budete velice milé překvapení.